일단. Bože, máš zapotřebí, kamo, grifa a týpka, co je v zóně, když můžeš vyhodit 30 kokotů. Wow, my god, tam, tam. Kurva, můj refresh! Do píče, proč je tak nac? Let's go! Nevadí, mám refresh, pořád to je refresh, pořád to je refresh. To je jedno, že nemám loot. HOLY SHIT! Kamo, a mě někdo píše, že nejsem dobrý se snipou? Kámo, do píči, dejte mi snipu do ruky, chápeš, ty kokot. Já jsem říkal, OK, mrda, nechám ho odjet, nechci ho fajtit. Týpeček si přijede zavolat s musilkou, vole, ale ho prostě odmrdám, vole. Mně jsem brám hlavu, 100 gifted. Ne, to je legit konec! Tady si to kounu a udělám si bhaj. A jdem vyhrát. Barberu tohle budu na vejstě. Můžu někoho zajebat, ale však hárka můj zajebat někoho prostě. Zase dostanu spray. Aha. Aha. Jo, tak tohle bude zajímavý ještě. Tohle ještě bude hodně zajímavý. Tak jsem dohrál momentálně, no. To se stane jenom mně, tohle štěstí. A celý lobby do mě. Někdo víc amlaky? Někdo? Hlásí se někdo?
Tak. Já poletím, já se ani budu muset refreshovat, takže budu muset jít na low. Když se mě editnou do boxu, by to bylo docela fané. Já to zrovnu asi, ne? Já to zrovnu a pak pednu. Ale nevím, jak teď budu pedovat, no. Budu se zálepit. Ty píčo, si děcko, vole, posíděně mě puše. Kolik toho chce, kámo? Nulo, nulo, kámo, nulo! Ne. Tohle hru, tak jí musíme dát. Sorry, že jsem otevřel vůbec stěnu. Teď už jsou můj pet. Užu můj pet, ale ten jejich pet nebude vzhodně. Třeba killy, nemám killy. Stíháš last game? Jo, stíhám úplně na chill. Jak říkám, jak se budu mít šanci odehrát tuhle na win, tak musím odehrát tuhle. Tohle padnu. No a někdo. Kamo ten týpek jen já nevím, prostě bílá superníka, no. Dobrý jebat, sejvnu svůj pad ještě jako. Počkám tady a hypenu. Tam je
zpátky. Mám pednout na háj. Oh my god. Já mám flopper.